Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je poslední březnový den, 31. března 2020 a události spěchají opravdu, jako kdyby si navlékli sedmimílové boty. U nás to začíná vřít a i jinde ve světě se mlýny roztáčejí a začínají mlít. Já vám přeji příjemný poslech a začneme na serveru arfa.cz a tentokrát se po delší době podíváme také na Ukrajinu. Ukrajina prodává půdu. Víte, jak dopadne země, jejíž obyvatelé uvěří, že zahraniční financiéři jejich státního převratu mají na srdci jejich blaho jako Ukrajina. Je to komentář Stanislava Novotného. V neděli předstoupil ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský před národ a prohlásil, že v pondělí musí parlament zrušit zákaz obchodování se zemědělskou půdou. Nestane-li se tak, Ukrajina zbankrotuje. Nedostane totiž úvěr od Mezinárodního měnového fondu a Světové banky a navíc prý nevydýchá koronavirovou krizi. Za co všechno ten koronavirus může? Že Ukrajina potřebuje okamžitě poplatit, dle slov premiéra, vnitřní a vnější dluhy ve výši 9 miliard dolarů. No a když Ukrajinci otevřou trh s půdou a poslušně splní i další podmínky Mezinárodního měnového fondu, dostanou půjčku ve výši 8 miliard dolarů. Světová banka pak přidá 2 miliardy a je to v suchu. Dluhy pokryje nový dluh a nejúrodnější půda mírného pásma se může přesouvat do rukou světových tunelářů. Podtitulek: Rozprodej půdy může začít. V pondělí parlament mimořádně zasedl a po půlnoci zákon o zrušení zákazu o obchodování se zemědělskou půdou opravdu přijal. Měl klid na práci, neboť díky koronavirovým opatřením nemohli lidé fyzicky demonstrovat. Tady také vidíme, na co jsou ta opatření dobrá, což pokud to jdou procesy ve prospěch lidí, tak je v pořádku a je to dobře, ale pokud je to naopak, tak to zase v pořádku samozřejmě není. Dlouhodobý všeobecný odpor, jenž doprovází všechny pokusy o manipulaci s nejcennějším bohatstvím země, však donutil poslance k řadě kompromisů. Výkup půdy je zatím povolen pouze ukrajinským občanům a zahraniční subjekty budou moci na trh s půdou vstoupit až po souhlasném referendu. Tak to je dobře, alespoň, že tak. Podtitulek: Útok na srdce. Žlutomodrá vlajka Ukrajiny symbolizuje širé lány zlatého obilí, nad nimiž se klene modrá obloha. Permanentní snahy o nadnárodní banksterský zábor půdy se proto nutně dotýkají jednoho z nejcitlivějších míst ukrajinské identity. Nový zákon i přes své kompromisní vyznění otevírá Pandořinu skřínku. Místní oligarchové a spekulanti získali nový prostor. Budou nepochybně slyšet i na nejrůznější pobídky zahraničních investorů. Cesta k monopolizaci je otevřena. To byl komentář Stanislava Novotného a Ukrajinu, zdá se, čekají i nadále těžké časy, i když po nějaké době by měla také nakonec přijít domů, čili stát se opět součástí Ruska. Ale teď je příhodná doba proto, abychom si připomněli, co je to liberální kapitalismus nebo neoliberální fašismus, který je s kapitalismem, s tím liberálním, neoddělitelně spjat. Velmi trefně o tom hovoří na YouTube jeden člověk, jsou zde titulky, takže já vám to zprostředkuji, je to opravdu výborně vysvětleno. Protože dnes je neskutečně těžké odhalit všechny tyto souvislosti. Ze
Skutečně to není jednoduché, pokud se podíváme, řekněme, na činnost trojky v Řecku. Trojka nedělá nic jiného, než to, že využívá banky a jednoduchým lidem tahá peníze z kapes. Asi spíš obyčejným lidem a ještě si připomeňme, že trojka znamená trio, které tvoří Mezinárodní měnový fond, Evropská centrální banka a Evropská unie. Ten mechanismus, kterým to dělá, je velice jednoduchý. Lidem podsouvají, že to jsou programy pomoci, které tam prosazujeme, nebo prosazuje ta trojka. Možná, pokud mi dáte 3 minuty, ano, pokračujte. Tak jak trojka funguje? Představte si malou obec někde na světě. Ta obec potřebuje nový obecní dům. Ten obecní dům, ať stojí, dejme tomu, $100,000. Starosta dostane za úkol celé to zorganizovat, jde do banky a řekne, chceme postavit obecní dům za 100 tisíc, polovinu máme, dáte nám úvěr na 50 tisíc. Banka odpoví, dobře, dáme vám ho. Starosta teď půjde za stavebním technikem a řekne mu, poslyš, dám ti zakázku, ale každý z nás si uleje do kapsy 25 tisíc. Potom se vrátí do banky a ne, nejdřív jde před obecní radu a oznámí jí, bohužel bude to stát 150 tisíc. Obecní rada to odsouhlasí, neboť o národním a podnikovém hospodářství nemá ani šajn. A ostatní obyvatelé obce to zhltnou také, tak jako to veřejnost spolkne vždycky. Potom jdou starosta a podnikatel do banky a oznámí, potřebujeme o 50 tisíc víc. A banka řekne, ne, sledovali jsme to, vy dva jste zkorumpovaní, peníze vám nedáme, jdou do další banky a ta je také odmítne. A teď to přijde, ti dva se obrátí na Mezinárodní měnový fond. Mezinárodní měnový fond nebo trojku. Trojka neřekne ne, trojka hned souhlasí. Řekne, jasně, dáme vám peníze, máme ale malou podmínku. Pošleme k vám do obce 3 lidi, oni se podívají a stanoví podmínky. A trojka vyšle své 3 lidi do obce, ti se tam porozhlédnou a jdou za starostou a podnikatelem a řeknou. Tak za prvé, každou středu tu máte trh. Vaši lidé tam prodávají zeleninu a drůbež. Jeden z těch stánků je od teďka rezervovaný pro jeden americký potravinový koncern. To je první podmínka. Druhá podmínka. V obci máte takovou malou spořitelnu. Malou pobočku, která půjčuje lidem a vede jim spořící účty. Vedle ní si bude smět otvořit pobočku Goldman Sachs, která si ji tam skutečně otevře. A třetí podmínka lidí z trojky, uprostřed obce máte studnu. Tato studna bude teď zprivatizovaná, takže to jsou ty 3 podmínky. V dalším kroku lidé z trojky nebo Mezinárodní měnový fond řekne, lidičky, teď se píšete prohlášení o úmyslu, ve kterém nám tyto 3 věci nabídnete. Nechceme, aby nás veřejnost vnímala negativně. A tak skorumpovaný starosta a skorumpovaný podnikatel napíší prohlášení o záměru a nabídnou místo na trhu, studnu a pobočku pro Goldman Sachs. Následně tady Goldman Sachs otvorí svou pobočku, otevře svou pobočku, nabídne tam úvěry s lepšími podmínkami a místní spořitelna po 3 měsících klekne. A finanční systém této obce je teď v rukou Goldman Sachs. A dál, co se stane s tím trhem? Ano, na trh se dostane velký americký koncern, který nabízí kuřecí křidýlka za 1/10 ceny, než za jakou ji dokážou produkovat místní farmáři. Všichni místní farmáři kleknou, velký koncern může zdvihnout svoje ceny a lidé budou úplně závislí na americkém potravinovém koncernu.
A můžou si vzít úvěr od Goldman Sachs, říká jeden z těch spolu besedníků toho pána. Ano, takto se to stalo v Africe. Afrika byla soběstačná. Všechny její země byly soběstačné v zelenině a v drůbeži. A teď jsou na 100% závislí na dovozu potravin a drůbeže a ryb. A za třetí, po 3 až 4 týdnech nebo měsících se lidé ráno vzbudí, chtějí si jít ke studni pro vodu a studna je zavřená. A vedle je tabulka prodej vody naproti a musí do obchodu, tam je jejich voda v plastových lahvích a teď ji musí kupovat. Tak to funguje trojka a Mezinárodní měnový fond. To je přece terorismus, říká další ze spolubesedníků. To je podvod. A jak slyšíte, tak všichni za to stručné, ale velmi trefné vysvětlení tleskají. A teď si doplníme některé informace, které jsou také důležité, ale na které se nedostane obvykle z časových důvodů. Tak za prvé 29. března už na hlavních zprávách i jinde proběhla informace o tom, že uznávaný německý ministr financí skočil pod vlak. Vyděsilo ho, co může nastat po epidemii koronaviru. Ministra financí německé spolkové země Hesensko Tomase Schäfera našli v sobotu mrtvého, informoval o tom na své stránce deník Tagesspiegel. Policie ve Wiesbadenu ve večerních hodinách oznámila, že okolo 10. hodiny a 20. minuty bylo na trati rychlovlaku ICE u Hochheimu objeveno bezvládné tělo muže. Později se ukázalo, že jde o 54-letého Schäfera, člena vládnoucí křesťansko-demokratické unie CDU. Na základě v uvozovkách celkových okolností vyšetřovatelé předpokládají, že politik spáchal sebevraždu. Vystudovaný právník Schäfer byl považován za možného nástupce předsedy hesenské vlády Volkera Bufíra v případě, pokud by tento nekandidoval v zemských volbách v roce 2023. Ministrem financí Hesenska byl od srpna 2010. Byl i spoluzakladatelem nadace Život s rakovinou. Byl ženatý a měl 2 děti. Bufier byl zprávou o smrti Schäfera šokovaný a jeho příbuzným vyjádřil upřímnou soustrast. Podobně reagovala i šéfka CDU a spolková ministryně obrany Annegret Kramp-Karrenbauerová. Dnes musíme říci, že měl hluboké obavy, uvedl Bufier, blízký spojenec německé kancléřky Merklové. Právě v těchto těžkých dobách potřebujeme někoho takového, jako on, dodal. Tak nevím, vážení přátelé, ale taková úmrtí jsou vždycky velmi podezřelá a toto dvojnásob, když našli jeho těla někde u vlaku, tak si počkáme, ale vypadá to, že se asi někomu znelíbil pan ministr. Ještě jedna zpráva z Německa a nebude se vám líbit. Vyšla včera na iDNESu. Německo léta svěřovalo děti pedofilům. Obětem experimentu teď zaplatí. Oběti děsivého experimentu, v rámci kterého berlínská radnice úmyslně umístila problémové či opuštěné děti do péče pedofilů, se po letech dočkají kompenzace. Německé úřady mezi lety 1969 a 2003 předali do rukou usvědčených sexuálních delikventů nejméně 9 chlapců. To vše na radu nyní odsuzovaného sexuologa. No vážení přátelé, na to, ať se nikdo nevymlouvá na nějakého vyšinutého sexuologa. Všichni jsou vinni a všichni by měli být odsouzeni a na hodně dlouho si jít sednout za mříže.
Jádro takzvaného Kentlerova experimentu spočívalo v tom, že neposlušné a slaboduché děti mohou mít prospěch ze sexuální pozornosti dospělých. Tento kontroverzní pokus dostal jméno podle německého psychologa a pedagoga Helmuta Kentlera, zastávajícího teorii, že pedofilie může mít pozitivní důsledky. Kentler na konci 60. let přesvědčil vládnoucí senát západního Berlína na o tom, že chlapci bez domova a bez rodičů by s radostí přijali možnost, aby se o ně jako pěstouni starali právě pedofilové. Kentler dokonce tvrdil, že chlapci si své nové otce doslova zamilují. Jeden z chlapců, který v soudních spisech vystupuje pod přezdívkou Marco, se podle listu The Times dostal do péče pedofila poté, co ho doma týral jeho biologický otec. V roce 1989 ve věku 6 let tak putoval do péče Fritze H. Rok poté ho pěstoun začal navštěvovat v pokojíčku a mazlit se s ním. Marko v rozhovoru pro německý magazín Der Spiegel popsal, že ho Fritz H. po dobu následujících 10 let opakovaně byl a znásilňoval. Vše skončilo, až když byl Marko na prahu dospělosti a byl schopen se násilníkovi ubránit. Podtitulek: pedofil chlapce léta zneužíval, stát nezakročil. Další obětí Fritze H. se stal chlapec, který v právních spisech vystupuje pod jménem Sven. Jeho rodiče ho ve věku 7 let opustili a chlapec se sám potloukal po ulicích Berlína, kde se nakazil žloutenkou typu B. Sven se do péče pedofila dostal v roce 1990 a také on zažíval opakované sexuální násilí. Fritz H. si podle německých médií zneužívání chlapců natáčel na videokameru a snažil se chlapce co nejvíce izolovat od okolního světa. Od roku 1974 svěřili berlínské úřady Fritzovi H. do péče postupně 4 chlapce. V bytě s Markem a Svenem žil také chlapec známý pod jménem Saša, kterého pěstoun zanedbával a odpíral mu lékařskou péči, což v roce 2003 vedlo k jeho smrti na zápal plic. Kolik dětí bylo Kentlerovu experimentu celkem podrobeno, není jasné, protože dobová dokumentace úřadů sociální péče o mládež není transparentní a úplná. Podle německých médií zatím vyšetřovatelé vědí o 9 obětech. Berlínský senát před 4 lety zadal důkladné prošetření skandálu odborníkům z Göttingenské univerzity. Na jejich závěrečnou zprávu se ale teprve čeká. Proč se o tomto experimentu mezi odborníky více nehovořilo, to nás také ohromuje, uvedla pro list Der Tagesspiegel vědkyně Majke Báderová, která se na vyšetřování podílí. Závěrečná zpráva bude vycházet z výpovědí obětí, tehdejších svědků i dostupných úředních dokumentů a spisů. Podtitulek: Kentler u soudu pomáhal pedofilům vyhnout se trestu. Na začátku experimentu byl Kentler, který zemřel v roce 2008, považován za jednoho z předních německých sexuologů. Často působil jako soudní znalec. Psycholog se dokonce pyšnil, že se přičinil o propuštění několika pedofilů. V roce 1970 naléhal na Bundestag, aby dekriminalizoval sex mezi dospělými a dětmi v západním Německu. Tvrdil, že teenagery téměř pokaždé mnohem vážněji poškodilo stíhání jejich násilníků než samotné zneužívání. Tady vidíme, vážení přátelé, jak hluboko sahá příprava toho, co dnes chtěli zavést, to znamená sexualizaci malých dětí a sňatky s malými dětmi a podobně. To jsou všechno ty vize liberalismu, dá se říct, a s tím je spojený i genderismus a to všechno ostatní, tak jak hluboko sahá příprava. Už v roce 1970 tento člověk byl pokládán za uznávaného psychologa nebo psychiatra. To je neuvěřitelné. Naštěstí jim to nevyjde a
tak jak skončí liberální kapitalismus, tak skončí i všechna tato zvěrstva. Tak vrátím se zpátky k tomu článku. O 9 let později Kentler vydal knihu, ve které napsal, že četné vědecké studie neprokázaly žádné negativní účinky pedofilie. Život Marka a Svena ale dokládá opak. Oba chlapce léta zneužívání silně poznamenala. V roce 2016 podali v Berlíně na jednání úřadů oficiální stížnost. Berlínský senát se nyní shodl, že oběma mužům vyplatí odškodnění v rámci mimosoudního vyrovnání. Zatím ale nedošlo ke shodě ohledně jeho výše. Právník jedné z obětí požaduje částku 100 000 eur, což je 2,7 milionu korun. No to se mi zdá úplně směšné tedy v porovnání s takovým poškozením a utrpením, které trvalo celá léta. A měsíční rentu 2,5 tisíce eur, což je 67 tisíc korun, tak to už by šlo, protože jeho klient nedokáže dlouhodobě pracovat. Berlín zatím pouze uvedl, že pracuje na řešení, které uspokojí zájmy postižených. Finální hodnotu vyrovnání ale nezveřejnil, jenomže vážení přátelé, tady především, a to by měli konat samozřejmě státní zástupci, pokud tak nekoná nikdo z těch obětí, měli by podat trestní oznámení na všechny z té sociální péče, kteří byli zodpovědní za to rozhodnutí ty děti do takovéto v uvozovkách péče předat. To je skutečně totálně zvrácený systém. V Německu ještě zůstaneme, ale změníme server. Podíváme se na českávěc.com. A článek, který vyšel 29. března, to je v neděli, kousek od českých hranic. Uprchlíci odmítají dodržovat karanténu. Policie nasadila zvláštní jednotku. Německé městečko Schneeberg se nachází v Sasku asi 10 kilometrů od českých hranic. Normálně v něm žije asi 16 000 obyvatel a nyní i zhruba 900 v uvozovkách syrských uprchlíků z Afghánistánu, Iráku, Somálska, Nigérie či Maroka. Když nedávno vyhlásila vláda celonárodní karanténu kvůli virovému onemocnění, tak všichni místní občasné nařízení dodržovali, s výjimkou právě o něch uprchlíků. Ti začali normálně vyrážet do města v obvyklých skupinách po 20 až 30 lidech, jak mají ve zvyku. Když se jim místní policie pokusila domluvit, tak začali být uprchlíci agresivní a proto byla nasazena zvláštní pořádková policejní jednotka. U nás se jim říká těžkooděnci a v Německu Bereichschaftspolizei. Jak dlouho ale budou uprchlíci nařízení policie respektovat, není jasné. Minulý týden po vlně nepokojů v sousedním Durynsku dokonce požádala tamnější zemská vláda o nasazení armády proti řádícím uprchlíkům. Imigrace je obohacení a uprchlíci se již plně integrovali, nebo jak to říkají němečtí a naši vítači. Další krátký článek z České věci. Multikulturní propaganda se neštítí ani epidemie. Realita je jiná. Roušky za 59 korun, dezinfekce za 399 korun. Začnou v uvozovkách syrští sirotci také šít roušky. Když jsem minulý týden narazil na opakované a hojně propagované články v oficiálních médiích o tom, jak údajně imigranti Vietnamci pomáhají naší zemi v koronavirové krizi, tak jsem zpozorněl. Mělo to podobu organizované PR kampaně. Vše v duchu. Vietnamci jsou vzorem solidarity, nebo za ty Vietnamce si můžete dosadit imigranty. Kdy nevyřčené bylo, porovnejte to s nemožnými Čechy.
Jen to provedení PR kampaně neslo známky spěchu a to se chybička snadno vloudí. Například většina vietnamských večerkářů používala na svých nápisech prezentovaných v médiích zkratku IZS, integrovaný záchranný systém. Tu ale nezná ani velká část Čechů, jak by ji mohl znát Vietnamec, nehovořící téměř vůbec česky a stýkající se pouze se svou komunitou. No, poradila mu to příslušná PR agentura. Také si povšimněte v uvozovkách spontánních fotek, všichni perfektně upravení, vše pěkně naaranžované, jako z fotostudia. To nás mají multikulturní propagandisté za naprosté hlupáky, ale rozhodl jsem se provést průzkum bojem a svoji hypotézu potvrdit. Požádal jsem proto mé známé ze všech koutů České republiky, aby mi napsali, kolik je v jejich okolí vietnamských večerek a dalších asijských podniků a v kolika zaznamenali, že by jejich majitelé nabízeli někomu něco zdarma. Po 10 dnech mohu udělat shrnutí. Dostal jsem odpovědi z Plzně, Březnice, Prahy, Kroměříže, Olomouce, Litomyšle, Hradce Králové, Pardubic, Berouna, Příbrami, Českých Velenic, Jihlavy, Liberce, Spáleného Poříčí a Opavy. Celkem moji přátelé mají ve svém okolí nejméně 321 podobných podniků. V žádném nezaznamenali podobnou aktivitu asijských majitelů. Co ale zaznamenali, byl prodej chirurgických roušek normálně za 5 korun a nyní stojí 59 korun. Jakási no-name dezinfekce, asi vlastní výroba, 200 ml za 199 korun. Normálně koupíte 250 ml dezinfekce v lékárně drogerii cirka za 90 až 160 korun, ale jak líčí oficiální média, také někdy i za 399 korun. Jen pro informaci, v mém okolí je více než 20 vietnamských nebo asijských večerek a bister a také jsem podobnou aktivitu nezaznamenal. Ono to je proti zdravému rozumu. Proč by měl vietnamský drogový dealer, který se oficiálně vydává za večerkáře, dávat nějakému Čechovi něco zadarmo? Vždyť jeho vlast je i po desítkách let strávených zde Vietnam. Zde on v uvozovkách večerkář působí v černé ekonomice a tam na nějaká humanistická gesta není místo. Připomínám policejní reporty, kde se o tom jasně píše. Třeba Národní protidrogová brigáda, nebo si přečtěte výroky předních českých politiků, jako například Lubomíra Zaorálka nebo Andreje Babiše o vietnamské menšině. Otázkou je, kdo za podobnými kampaněmi stojí a k čemu slouží. Nepochybně za nimi stojí koalice v uvozovkách multikulturních politiků, aktivistů a novinářů napojených na asijské, většinou kriminální, podnikatelské klany. Slouží to jednak k posilování multikulturalismu, zde jde i o snahu zalíbit se zahraničnímu pánovi a také legitimizace problematických asijských komunit. Již dnes máme v Česku pravidelných 100 000 uživatelů pervitinu. 99% z nich zásobují právě Vietnamci. To ale znamená 100 000 rozvrácených českých rodin a to už je nějaká masa voličů nebo lidí. Proto je potřeba jim vnutit pocit viny ve smyslu, no on sice Vietnamec z večerky na rohu naučil moje dítě na pervitin, ale když oni prý teď tak pomáhají, tak bych se styděla jít si na něj stěžovat. Mimochodem podobný psychologický model byl použit u židovského holokaustu, kdy si nyní nikdo kvůli 75 let staré události raději nedovolí Židy jakkoliv veřejně kritizovat. Budeme tedy čekat, až nám tu tihle v uvozovkách tvrdě pracující večerkáři vychovají 200 až 300 000 narkomanů?
Další masírka přišla se snahou Turecka navalit do Řecka muslimské imigranty. Prý jde o ženy s dětmi, sirotky a tak dále ze Sýrie, kde se prý válčí. To zcela kontrastuje s oficiálními záběry, kde se hranice snaží prorazit bandy mladých agresivních muslimských mužů, převážně z Afghánistánu, Íránu a celé černé Afriky. Zde se vyznamenala opět především veřejnoprávní média. Teď už jenom chybí dojemná reportáž, jak syrští sirotci šijí pro Čechy roušky a chtějí je poslat do Brna, kam se pak chtějí nastěhovat s celou rozvětvenou rodinou. Přátelé, používejme prosím vlastní hlavu a hajme naše české zájmy. Článek napsal Agun. Vážení přátelé, já vím, že vietnamská komunita tady byla celkem, když ne oblíbená, tak můžeme určitě říct, že v klidu tolerovaná. Ale faktem je, že ty večerky, které jsou všude, doslova všude a v centru Prahy, běžně v těch vedlejších ulicích, ale dokonce i na Václaváku, myslím v té dolní části, když půjdete, tak tam také na nějakou narazíte. Jsou věčně prázdné, pokud tam náhodou vejdete, tak je tam maximálně jeden, dva lidé a často tam není vůbec nikdo. Takže tyto večerky takzvané nebo tyto obchody se asi nemohou uživit a živit prodejem zboží. A domnívám se, že tak, jak opět dostanou příležitost národní státy zvýšit svoji suverenitu a Evropa se bude obnovovat na základě národních států, takže kromě pracovníků z Ukrajiny, Bulharska, Rumunska a z dalších zemí, kteří u nás pracovali a bylo jich tu oficiálně okolo 600 tisíc, tak stejně tak tito pracovníci doufám, že půjdou také zpátky k sobě domů budovat hospodářství své vlastní drahé vlasti. Bylo by na čase. Teď pojďme na skok do Velké Británie. A té zprávě je těžko uvěřit, je ze včerejška, také z české věci. Britské státní nemocnice přestanou od 1. dubna ošetřovat rasisty, sexisty a homofoby. Od 1. dubna 2020 začnou mít britské státní nemocnice právo odmítnout zdravotní péči všem, které zaměstnanci budou považovat za homofoby, rasisty nebo sexisty. Výjimku tvoří kriticky nemocní pacienti. Policie rovněž dostane nové pravomoci stíhat podobné případy jako zločiny z nenávisti. Bude zajímavé sledovat, jaké to přinese výsledky. Mnoho starších pacientů není ještě plně seznámeno s moderním politicko-korektním newspeakem. To ale může vyvolat vážné potíže, pokud například muž ženě pracující v nemocnici pochválí pěkné šaty nebo účes. Tak to dnes může být považováno za projev sexismu a nemocnice mu bude moci odmítnout ošetření. To ale pochopitelně britské elity nezajímá. Ty pracují na zničení tradiční Bílé Británie a nějaký Brexit je pro ně nevýznamná epizoda. Tak a další zpráva také z Velké Británie, opět, no poslyšte. Britský parlament začne servírovat halal a košér jídlo. Židovští a muslimští poslanci spojili síly a dosáhli svého. Britský parlament začne od 30. března parlamentní kantýně prodávat muslimské halal a židovské košer pokrmy. Vše vzniklo na základě iniciativy muslimského poslance Zed Sultana a židovské poslankyně Chá Nichols. Oba jsou členové Labour Party. Mají to poslanci v Británii, ale starosti, že?
Země je v rozvalu díky masové imigraci, premiér mluví o masivním umírání na epidemii koronaviru a zatím poslanci mají starost o halal a košér jídlo. Hlavní ale je, že se ukazuje, že ten židovsko-muslimský antagonismus asi nebude tak horký, jak se veřejně často tvrdí. U nás by se mohl inspirovat pokrokový senát, tam mají z nějakého záhadného důvodu vietnamskou mluvčí. Tak co zavést v senátní restauraci vietnamskou polévku Pho Bo nebo nějaké exotické africké jídlo? Mohli by si dát třeba nějakého netopíra nebo luskouna, tedy tady je africké, nikoli asijské, ale myslím, že by to v tomto kontextu vyšlo na stejno. Nebo rovnou i košer a halal stravu? Zájemců by mezi senátory možná bylo docela dost. Tak vážení přátelé, Velká Británie je skutečně na kopci, nebo byla na kopci a jede dolů a ten vlak se rozjíždí, nebo co to je, velice, velice rychle. Teď se zdá, že celá západní Evropa je bezprizorní. Velká Británie předává řízení do Číny, což samozřejmě ne všichni z londýnského centra řízení akceptují, takže škodí a ještě škodit budou, ale ta země, zdá se, je doopravdy v rozvalu. Ještě jednu zprávu vám musím přečíst, která soustavně mi nějak uniká, ale je velmi důležitá a opět si všimněme, co všechno za koronavirem, nebo jak ráda říkám, pod rouškou, uniká nebo pod rouškou se skrývá. Univerzitní důkaz. Pád budovy číslo 7 VTC nezpůsobil požár. Článek napsal Paul Craig Roberts a vyšel na Nové republice 26. března. Je smůlou, že tato důležitá zpráva vychází v průběhu zdravotní a ekonomické krize, kdy ji právě tyto krize zastíní. 25. března tohoto roku vydali experti Univerzity Aljaška Fairbanks UAF konečnou zprávu o pádu budovy číslo 7 Světového obchodního centra, a to jako výsledek svých čtyřletých počítačových modelových studií. 47 poschodová budova Světového obchodního centra v New Yorku zmizela v 5:20 odpoledne 11. září 2001 v ohni, když se v jednom okamžiku zřítila do svého půdorysu, a to v pořadí jako poslední ze tří postižených budov centra. A o 7 let později vyšetřovatelé Národního institutu standardů a technologie vydali zprávu, že budova číslo 7 VTC je první ocelí vystuženou budovou, která se zřítila jen následkem požárů ve svých kancelářích. V protikladu k této zprávě tým expertů UAF dochází nyní k závěru, že pád budovy číslo 7 nebyl způsoben ohněm, ale současným selháním všech sloupů v budově, čili řízenou demolicí. Finální zpráva UAF o pádu budovy číslo 7 je zde a tady je uveden link. Článek přeložil pan Lubomír Mann. Vážení přátelé, domnívám se, že až bude po boji, který teď zuří naštěstí nikoli na takzvané šesté prioritě, což by byla horká válka, ale na prioritách 3 až 5. Pětkou to začalo, to je útok na zdraví nebo biologická zbraň. Teď přecházíme do fáze ekonomické a finanční a hospodářské, to je čtvrtá priorita. A boj běží i na prioritě třetí, ideologické. Uvidíme, jestli se přesune i na prioritu druhou, i když tam už je, protože to je priorita historická a pokusy o přepisování dějin probíhají už dlouhou dobu a těm nyní se rázně vzepřelo Rusko, dokonce i ústy Vladimíra Vladimíroviče Putina. No a první priorita, to bude ten boj o to, jak bude svět do budoucna vypadat, jestli to bude blokové schéma, kdy
státy spolu budou spolupracovat a svět se vydá cestou lidskosti, zjednodušeně řečeno, anebo jestli budeme dál pokračovat v daboelitarismu, uspořádání států a moci typu konglomerát, kdy ti na vrcholu pyramidy berou vše a čím jsou lidé níž, tak tím méně mají práv a tím více jsou vykořisťovány nebo vykořisťováni. Já doufám, že i na tuto prioritu dojde a řekla bych, že na ní už dochází, protože Rusko pomáhá, kde může a zesiluje svůj vliv. Samozřejmě je důležité, aby i v Rusku s konečnou platností zvítězila ta koncepce, které říkáme zjednodušeně koncepce lidskosti a která znamená, že lidé spolu spolupracují a navzájem se nepožírají. Je to ono, člověk člověku bratrem a nikoli vlkem. Za chvíli se k tomu ještě dostaneme, k tomu, jaké další kroky již Rusko učinilo, ale teď se podíváme k nám, protože u nás to začíná také nabírat obrátky. Jistě jste to zaznamenali. Dnešní Parlamentní listy hlásí: Zeman vyzván k odstoupení. Okamžitě. Vztek se kupí. Budete koukat. Už od ledna je oblíbeným tématem české politiky dopis čínské ambasády předsedovi Senátu kvůli cestě na Tajvan. Teď dostala celá kauza nový impuls. Podle redaktorů deníku N si měl napsání dopisu u čínského velvyslanectví vyžádat přímo Pražský hrad, konkrétně kancléř Vratislav Mynář. Informaci o tom mají šířit i české tajné služby. Na fóru 24 Pavla Šafra kvůli tomu žádají: Zeman musí okamžitě skončit. Pražský hrad měl velvyslanectví požádat o stanovisko, jak by se Čína případně postavila k situaci, že by předseda Senátu Jaroslav Kubera odcestoval na státní návštěvu Tajvanu. Ten Čína považuje za součást svého území. Kubera na cestě trval, ale v lednu po těžkém infarktu náhle zemřel. V jeho aktovce, kterou manželka předala zástupcům Senátu, byl objeven dopis z čínského velvyslanectví, který Kuberu velmi ostrou dikcí před cestou varoval. Někteří senátoři mluvili o nepřípustném nátlaku a dokonce se objevily výzvy k odvolání čínského velvyslanectví. Iniciativu převzal zejména předseda zahraničního výboru horní komory Pavel Fischer. Dopis obsahoval rovněž přípis Pražského hradu. Prezidentův poradce pro zahraniční politiku Rudolf Jindrák po dotazech novinářů upozornil, že dopis hradem neprošel tradiční diplomatickou cestou a vůbec není zřejmé, jak byl podán a co se kolem něj dělo. Dopis jsem viděl až poté, co ho zveřejnil server aktuálně.cz. Oficiálně mi ho nikdo nedoručoval, nepředával a nevím, jak byl doručen na hrad, uvedl Jindrák s tím, že dopisu chyběly základní diplomatické náležitosti. Nyní novináři z deníku N, Jakub Zelenka a Lukáš Prchal, přišli s vysvětlením, že celá věc probíhala nestandardně od samého počátku. Vznik dopisu měl totiž iniciovat kancléř prezidenta republiky Vratislav Mynář. Ten se měl sejít se zástupci velvyslanectví a poté s nimi na toto téma ještě opakovaně telefonovat. Výsledkem byl dopis, který později zveřejnil server aktuálně.cz. V něm čínské velvyslanectví velmi ostře varovalo před zhoršením vztahů i před problémy, které by v zemi mohly vzniknout českým firmám. Kubera jej měl i s přípisem hradu držet několik dní před smrtí, a to osobně na hradě, kde se účastnil tradičního oběda s prezidentem republiky.
Jeho nástupce v čele Senátu Miloš Vystrčil od počátku pojal vyšetření této záležitosti jako svůj hlavní úkol. V Senátu před zahraničním a bezpečnostním výborem vypovídali i zástupci českých tajných služeb. Ti měli jako první naznačit, že vznik dokumentu měl iniciovat Hrad. Oslovení senátoři to podle deníku N nepopírají, ale kvůli utajenému režimu nechtějí prozrazovat více. Deník N ve svém článku odkazuje na senátory Pavla Fischera a Jiřího Dienstbiera. Jeho článek, který vyšel v úterním vydání deníku, vyvolal mezi kritiky prezidenta Zemana vřavu. Nejhlasitěji se ozval na serveru Forum 24 Jan Jandourek. Pokud jsou informace deníku N od jejich zdrojů pravdivé, je celá věc ještě skandálnější, protože na čínský dopis nejen úřad prezidenta správně nereagoval, ale dokonce si ho sám objednal. Využil by cizí mocnost k nátlaku na ústavního činitele vlastní země. Rozčiloval se někdejší kolega Tomáše Halíka v kostele svatého Salvátora. Prezident Zeman podle něj o něčem takovém musel vědět. Pak samozřejmě nesmí ve funkci pokračovat a musí okamžitě odejít. Pokud by něco takového prošlo, nemá už smysl o Česku mluvit jako o demokracii. Vyzval k odvolání prezidenta. Teď už je to totiž podle Jandourka prostě buď a nebo. A to mají soudruzi pravdu, protože už chápou, zdá se, že už pochopili, že jim opravdu jde, řečeno slušně, o všechno, řečeno hezky česky přiléhavě, o krk samozřejmě ve smyslu jejich postů a z nich plynoucích prebend. No a tady opět vidíme, co je to za lidi, když neváhají v tak obtížné situaci, která celosvětově je rozjetá, lidově řečeno, sáhnout k pokusům o destabilizaci země. Je to všechno koordinované. Další článek, který vyšel na toto téma, teď číst nebudeme, přečtu jenom titulek. Kavárna proti rouškám a nejen ona, výsměch Čechům, nečekané souvislosti. Nicméně domnívám se, že toto všechno povede jenom k tomu, že se ti lidé, pokud je to vůbec ještě možné, ještě víc znemožní a odkopou před celým národem a jejich konec, že je neodvratným. Nicméně nebezpečné to upřímně řečeno je a v tomto kontextu opět vidíme, že není od věci a není nevýhodné, když lidé zůstávají doma, když zde máme karanténu a nikdo se nemůže pohybovat mimo svoje bydliště, pouze v případě, že je to nutné. A kdyby bylo třeba, tak i to se dá omezit. Samozřejmě principiálně proti tomu v žádném případě nejsem, ale pokud by hrozilo něco od milionu chlívek a podobně a od těchto lidí, tak budu jenom ráda, když se nikdo nepovolaný nebude moci dostat ven. Další, z čeho dostali strach, ale zároveň to využívají právě pro pokus o svržení asi vlády, tedy jak to tak vypadá, je postup premiéra Orbána v Maďarsku. Toho se lekli, protože vidí, konečně si všimli, že se připravuje nová hospodářská platforma. Podíváme se na to, protože to je důležité. Přečteme si článek, který vyšel dnes na Sputniku a v němž se projevil i pan Ovčáček docela neotřelým způsobem. Chceš-li pistolníkem býti, musíš kola loku píti. Ovčáček se vysmál Kalouskovi, který se chystá na ozbrojený převrat. Miroslav Kalousek okomentoval článek Aktuálně.cz, ve kterém portál informuje o návrhu ministra obrany, aby vláda a premiér v budoucnu získali pravomoc řídit zemi v době krize sami. Kalousek napsal, že kvůli tomu je připraven se postavit na ozbrojený odpor.
Hradní mluvčí na to hned reagoval. Podle něj jde o dezinformace a kampaň proti vládě. Kdyby tohle chtěla vážně vláda prosadit, tak to je přesně ten okamžik, kdy v souladu s ústavou mají občané právo postavit se na ozbrojený odpor. Pokud to vláda prosadit nechce, ať premiér okamžitě odvolá ministra Metnara, vyzval Kalousek. Když vezmu flintu a půjdu na ulici, chopíte se vy té svojí a postavíte se vedle mě, ptal se pak Kalouska v komentářích uživatel Martin Souček. Mám pouze 3 revolvery, v takové situaci mi bude ctí stát s nimi vedle vás, doufám ale, že k tomu nedojde, nicméně jsem připraven, reagoval politik. Mluvčí českého prezidenta Jiří Ovčáček výzvu Kalouska nenechal bez povšimnutí. Kundra s Valáškem sepsali článek a Mirek Kalousek už vyhrožuje vládě ozbrojeným odporem. V úterý bude hystericky pištět celá opozice a ČST Praha a Spol budou bušit v gong. Stále stejní herci, stále stejný scénárista, napsal na Twitteru Ovčáček. Dezinformační kampaň proti vládě vyvolala ústavní pořádek ohrožující veřejné výzvy k ozbrojenému útoku v situaci ohrožení životů lidí pandemií. Přesně ta situace, kdyby se měla do hry vložit BIS a dezinformační hru do detailu rozkrýt, dodal k tomu hradní mluvčí. Na výzvu Kalouska reagoval také poslanec KSČM Zdeněk Ondráček. Přátelé, říká se, že alkohol odbourává zábrany, ale nepřehání to trochu pan poslanec vzorný pionýrský recitátor a chemik Kalousek? Co na to VSŽ v Praze a policie ČR? Zase nic, jako vždy. Když se jednalo o tohoto pána, uvědomujeme si, že proti jednomu Magorovi se zbraní se může postavit někdo jiný se zbraní a pak už to budeme jen horko těžko hasit? Opravdu chceme občanskou válku jako na Ukrajině? Co tomuto chemikovi ještě projde? Říci to já, tak už je u mě zásahovka, napsal. Deník Aktuálně.cz a týdeník Respekt v pondělí přišli se zprávou, že České ministerstvo obrany navrhuje posílit pravomoci vlády, případně premiéra, v době ohrožení státu na úkor parlamentu. Ministr Lubomír Metnar v předkládací zprávě, kterou portály mají k dispozici, počítá s tím, že v případě neakceschopného parlamentu by krizové rozhodování přešlo na vládu. A kdyby byla i ta nefunkční, rozhodoval by podle zjištění Aktuálně a Respektu jen premiér. Sám Babiš uvedl, že o návrhu Metnara nic neví a vláda o tom jednat nebude. Nic o tom nevím, nebudeme to projednávat, uvedl. Potom ale jsem někde četla, že to bylo nějaké, byly návrhy z roku 2015. No, tak jak je vidět, tak podpindosové se dávají dohromady a vyrážejí, doufejme, že už k poslednímu útoku. A opět si všimněme, jak nechutně a nespravedlivě, naprosto v rozporu se zákonem a s právem vyjadřovat svůj názor, který máme všichni dáno ústavou a také listinou základních práv a svobod, je popotahována paní Karla Maříková. A co si může dovolit říci pan Kalousek? Doufám, že skutečně už doba, kdy si mohl dovolit říkat naprosto cokoliv, končí. Kdyby něco takového řekl kdokoliv z nás, tak okamžitě máme doma policajty a už nesedíme ve svém vlastním obýváku, to vám garantuji. A kdybychom řekli i daleko méně, tak by se nám to mohlo stát. A jiným se tolerují výzvy k ozbrojenému povstání a jiným zase se tolerovalo, když nahlas vykřikovali, že si přejí smrt prezidenta. Opravdu ten stav už je neúnosný a doufejme, že koronavirus nás dovede do mnohem a mnohem lepší společnosti, i když jednoduché to nebude, ale toto už dál
nechceme. A teď to úplně nejlepší, co se dnes stalo. Sputnik píše, Trump, Rusko vyslalo do USA letadlo se zdravotnickým vybavením. Americký prezident Donald Trump během tiskové konference o koronaviru v Bílém domě uvedl, že Rusko do USA vyslalo velké letadlo se zdravotnickými potřebami. Myslím, že nakonec budeme silnější. Hodně jsme se toho naučili. Musím říct, že máme výborné vztahy s mnoha zeměmi. Čína nám něco poslala, bylo to skvělé. Rusko nám vyslalo velmi, velmi velké letadlo plné zdravotnických potřeb. To bylo velmi milé. Ostatní země nám toho posílali hodně. Byl jsem příjemně překvapen, řekl americký vůdce na tiskové konferenci o koronaviru v Bílém domě. Dříve jsme informovali, že Rusko do Itálie poslalo 15 letadel. Na jejich palubách byli specialisté v oblasti epidemiologie a virologie, zdravotnický materiál a léky. Přeprava zdravotnického materiálu a 8 mobilních brigád vojenských virologů a zdravotníků má pomoci Itálii v boji proti šířící se infekci. Kromě toho Rusko předalo 13 zemím testovací systémy k identifikaci nakažených koronavirem. Podle Eraspotrebnadzoru systémy byly předány členským zemím Euroasijské hospodářské unie, SNS, čili Společenství nezávislých států, stejně jako Íránu, Mongolsku a KLDR a byly převezeny do Egypta, Sýrie a Venezuely. Americký prezident také prohlásil, že kvůli novému koronaviru neplánuje zavést karanténu na celém území USA. Je to krajně nepravděpodobné, řekl Trump na tiskové konferenci v Bílém domě. Trump již dříve veřejně prohlásil, že by mohl zavést karanténu v některých státech, například New Yorku, Connecticutu a New Jersey, ale poté tuto myšlenku odmítl. Na tiskové konferenci byl Trump dotázán, zda má v plánu zpřísnit doporučení nebo rozšířit zákaz cestování do USA ze zemí Schengenu, stejně jako omezení hranic s Mexikem a Kanadou. Možná přidáme nějaké nové doporučení, můžeme je trochu zpřísnit, odpověděl Trump. Neupřesnil, zda se jedná o domácí nebo zahraniční omezení. Začátkem pondělí Trump telefonicky jednal s ruským protějškem Vladimírem Putinem. Během rozhovoru strany mimo jiné diskutovaly o šíření koronaviru ve světě, ale myslím si, že diskutovali i o úplně jiných věcech. No a na to už se podíváme po 21. hodině po bleskových zprávách. Zatím jsem v našem tisku tu zprávu neviděla, ale myslím si, že bude mít dost velké důsledky. A sice prezident Donald Trump se vyjádřil v tom smyslu, respektive vezmu to tady, je to článek na independent.cu.uk. Trump navrhuje Spojeným státům, že by měli jednat s Německem nebo že by se měli stavět k Německu jako k nepříteli kvůli druhé světové válce. Potom v tom projevu naložil Merklové, na konci ovšem neopomněl říci, že jinak jsou vztahy s Německem vynikající a neodpustil si Trumpovinu a sice řekl, že ve druhé světové válce padlo 50 milionů Rusů. Co by z toho mohlo plynout, myslím z toho projevu a z toho, že Rusko poslalo do USA pomoc v boji proti koronaviru, si řekneme po 21. hodině. Přeji vám příjemný večer a předávám vysílání do studia Beta.